Ahoj, mé jméno je Klára Vomáčková, jsem fyzioterapeutka. Ve spolupráci s LadyLab jsme si pro vás připravili takové 3 videa a v tomhle prvním se podíváme na rozdíl mezi diastázou a rozestupem a taky na to, jak vlastně poznat, o co se jedná, a ukážeme si k tomu i, jak s tím začít pracovat. Možná vás zajímá teda, co je to ta diastáza a co je to ten rozestup. Tak máme opravdu 2 rozdíly, nebo jsou to 2 různé věci, kdy diastáza je vážný stav, který vzniká hlavně u třeba těhotných nebo u obézních lidí, co mají opravdu velké bříško, který se vytáhne, a jedná se o změnu struktury. Kdežto rozestup, který možná neznáte tak moc, protože o diastáze se mluví více, a rozestup samotný je spíše jakoby funkční hledisko, a zase může to vznikat z důvodu nějaké ochablé břišní stěny, případně u těch těhotných, anebo i u lidí, kteří zase nadměrně cvičí a cvičí vlastně nevhodně pro to jejich bříško. Takže si ukážeme takovou základní diagnostiku, jak na tom břiše poznat, jestli se teda o něco jakoby jedná, anebo ne. Na začátek, ještě než úplně začneme, tak si prosím najděte nějaký ručník nebo malý polštář pod hlavu, budeme ho v tomhle videu potřebovat. A hned na začátek si teda lehneme, protože si budeme koukat na svý vlastní bříška. Takže pojďte na záda. Ideálně, když si pod hlavu dáte i ten polštářek nebo ručník. A když se podíváte na svoje bříško, tak nás zajímá vlastně prostor mezi pupíkem a tady tou spodní částí hrudníku, ale to bříško vlastně jde až i pod pupík, takže vlastně celá ta část. Ale nejčastěji bývá vlastně problém, nebo ten rozestup diastáza v té horní části. Vezmete si ruku 1 nebo 2 prstíky a zkusíte si nahmatat případnou mezírku právě mezi svaly na břiše. Je možné, že takhle to všechno v pohodě. Zkusíte zvednout hlavu, podívat se jakoby na kulínka a zase zkusit, jestli tam něco je. Pokud cítíte, že se ty svaly takhle scvaknou k sobě, tak je to relativně dobrý. Můžeme říct, že to je v pohodě. Pokud jste ale maminka nebo žena po porodu, nebo třeba žena, která hodně zhubla z nějakého opravdu většího bříška, tak tam se může stát, že nahmatáte vlastně prostor. Ještě ale nelámte vůbec hlavu, ještě nemusí být žádný problém, ale v tom děláme těžší trošku variantu, teď doufám, že ji zvládnu taky. Budeme zvedat obě nohy, je to jenom test, není to cvičení, je to jenom test na bříško. Klidně na něj můžete pak kouknout, ale chci zvednout obě nohy zároveň, a když se podívám na to svoje bříško, takhle se zvednutýma nohama, tak bych nechtěla vidět stříšku tady na tom břiše. No, to se stává velmi často, takže když najdu takový vyboulení, fakt je to taková stříška, a když ji najdu, tak můžu říct, že se jedná zhruba o ten rozestup. Pokud tam najdu i ten prostor, může být i diastáza. Takže to jsou takové 2 základní věci, kdy ten rozestup je pojmenován, nebo ta hodnota se uvádí, že skoro do 2 cm je vlastně normál, že se jedná o rozestup. Když je to na ty 2 cm, zhruba na 2 prsty, tak už bychom mluvili spíše o té diastáze. A proč je to pro nás tak důležité? Ono s tou diastázou se v zásadě nikdy nedá pracovat v tom smyslu, že by se úplně ztratila, že by se třeba úplně zatáhla. Jo, to úplně nejde. Ten rozestup ve své podstatě taky nemusí jít úplně stáhnout, ale nás zajímá to, jestli ten rozestup vylízá takhle ven, anebo jestli ho dokážu udržet v tom bříšku. Takže pokud mám rozestup, není to ještě problém. Záleží, jestli ho dokážu kompenzovat, to znamená, jestli to bříško dokáže udržet pěkně v rovině, anebo jestli je takzvaně dekompenzovaný, to znamená, že vylízá z bříška nahoru. Doufám, že jsme se v tom nezamotali. 2 věci. Diastáza rozestup, diastáza vážnější, změna struktury. Rozestup je spíše funkce a můžeme s ní pěkně pracovat, ale s diastázou samozřejmě taky. Takže ten základ vlastně, co bychom měli dělat, protože to není jenom o tom, že budu dělat 4 cviky, které mě spasí a které to bříško spraví. Bylo by to fajn, ale já přece cvičím třeba 10 minut denně, nebo dejme tomu 30 minut denně. Ale co je důležitější, jak třeba stojí. Takže to bude důvod, nebo to bude cvičení, které budeme dělat teď. Takže pojďte se postavit. A prvně budu stát tady v tom čelním pohledu. Pokud máte možnost zrcadla vedle sebe, tak se na něj klidně koukejte, protože takhle, že o to moc nepoznáme. Ale je fajn, když máte vedle sebe opravdu zrcadlo a můžete s tou pánví pracovat. Takže stojím. Já si teda stoupnu zatím takhle, ať se nepletem. Koukněte si na nohy. Musíme vždycky stavět od spodu. Podobně jako barák, že jo, tak jdeme od základů, takže nemůžu řešit něco tady, dokud nejsou správně nohy. Takže srovnám si svoje prstíky, svoje palečky. Pokud vidíte, že ty palce jsou pořád schované dovnitř, můžu jim pomoct i rukou. Takže srovnám si nožky, roztáhnu prsty, pokud máte boty, tak sundat. Takže nožky a zkouším jenom přenášet váhu dopředu a dozadu. Když půjdu z boku, prstíky, tak vlastně přenáším váhu jemně dopředu a dozadu. Hledám takovou tu neutrální pozici, to znamená, nechci ani přepadávat směrem dopředu, ani nechci padat jakoby dozad, nebo dozadu do těch pat. No, takže někde uprostřed. To je základ. Pak jste se možná přistihli, že máte propnutá kolena nějak takhle, jak mám teď já, to znamená úplně zamčená. To úplně nechceme, takže povolím kolínka. Není to ale podřep. No, abyste si řekli, tyjo, takhle budu stát, to je úplně divný. Takže je to těsně před tím propnutím. No, tady jsou zamčená kolena, tady mám úplně vypnuté stehno a překlopenou pánev. No, vidíte, že takhle, když bych stála, tak možná se poznáváte, vyvalený příško, prohnutá záda, hrudník dozadu, hlava, tohle nechceme. Takže já když povolím jemně kolínka, tak ta pánev se pustí skoro sama. Takže nemusím tady pak moc věcí řešit. Ale musím ty kolena povolit. Takže zkusit úplně vypnout, že to je takový jako pohodlnější, uznávám, ale není to dobrý pro to tělo. Takže jemně povolím a vnímám, kde mám tu váhu, že mám povolený kolínka a že vlastně to není tak nepříjemný, že se to bříško jemně vytáhne a záda se trošku povolí, že to vlastně není tady to zacvaknutí v zádech a uvolnění bříška. Takže znovu najdu si střed chodidla, prsty, kolínka a zkouším teď hýbat více cíleně i tou pánví. Jakoby nám tyčlema šla taková tyč, no, z jedné strany na druhou a ta pánev se dokáže překlápět. Není to ale podsazení, jo, takový to klasický stáhnu půlky, takhle pak chodit nechci, jo, takže to ne. Že stojím, kolínka, ale chci tu pánev jenom pustit. Někdy říkám takovou pomůcku, jako by nám tady za tu křížovou kost šel provázek dolů a něco nás tahalo. Jo, jako chci pustit zadek dolů. Takže ten je volný, jo? Je opravdu volný, nestahuju ho a tím pádem se to křížko jemně vytáhne, ale nevtahuju ho. Není to tohle. Jo, nevtahuju pupík. Vidíte, že jsem se teď zatáhla. Takže povolím úplně do neutrály nebo do toho uvolněného postoje. Najdu si střed, kolínka, pánev. V podstatě jsem tam. A je to pozice, ve které trávíme dost času. Když stojíme třeba ve frontě, nebo s někým si povídáme, nebo třeba vaříme, žehlíme, takový ty běžné činnosti běžného dne, tak když budu stát i tím stylem, jak známe, že jo, je to uvolnění, tak to bříško jde stále dopředu a jde i směrem dolů, takže se vytahuje, tím pádem to bříško, ten střed se vlastně zroztahuje, takže diastáza rozestup mají zelenou. Ale když si stoupnu víc aktivně, to znamená, že to bříško drží už samo o sobě, ale nedělám tady žádný sedlech, no, tohle já nedělám, jsem v neutrále, jenom pracuji s pánví, s koleny, s nohama, tak najednou to bříško vlastně drží. Takhle to je jednoduché. Že si to zkomplikujeme, to nebylo tak jednoduché jako úplně. Stává se v běžném životě, že třeba věším prádlo někde nahoře, nebo si podávám něco z nějaký police, nebo cvičím s rukama nahoře, s jednoručkama, s osou, cokoliv. Tak zkusíme si ještě variantu, kdy budeme zvedat ruce směrem nahoru. Nebudeme zvedat ale takhle napnuté, budeme si představovat, že jsme slon, no to byla jako pozice slona, ale můžu si představit, že třeba zvedám nějaký balon, nebo ho brzdím, jo, velký balon. Takže ten balon se tady takhle nafukuje přede mnou, já si držím to postavení a pomaličku zvedám ruce. Ukážu správné provedení prvně. Teď ukážu provedení, které se možná děje. Takový to, se provnu v zádech, zacvaknu kolena a teď to bříško má zase volno, může jít dopředu. To nechci, cítila bych i záda. Takže hlídám si postavení nohou, kolen, pánve, ruce. Pomaličku zvedám ruce, nafukuje se mi balon pod rukama a já je zvedám a udržím bříško, udržím volná záda, křížová kost dolů a dýchám u toho a pomalinku vracím. Nemá to být těžký, no, není to nic těžkého, nezvedám nějakou váhu, jenom vnímám to držení svého těla. Opakuju znovu nohy, kolena. Pánev, že zapomeneme na jednu část, takže proto to stále opakuju. Nohy, kolínka pánev, křížová kost. Křížko si jemně vytáhne, nevtahuji ho, no, klidně si takhle stáhnu na tu pánev, prodýchám, nachystám si ruce a pomaličku zvedám. Kam to půjde, nechci je úplně napnout ty ruce, stačí mi kousek. A schválně, šlo udržet ručičko, šlo udržet pánev, nebo se tam má tendenci překlápět. Je možné, že je u vás nějaký slabší článek a jsou to třeba kotníky, které padají takhle dovnitř, nebo to můžou být palce, které se stále jakoby vtáčí do takových takzvaných haluxů, bočených palců, tak si budete více na začátku hlídat třeba palce a kotníčky, aby nepadaly dovnitř. To ale neumožníme těm kotníkům, když povolíme ta kolena. Když udržím nohy pořád propnuté, tak i ty kotníky se takhle vtočí a celý se to takhle pokazí. Takže chci udržet povolená kolínka, nůžky a pracovat s pánev. Opravdu takový základ toho, jak běžně v životě vnímat to svoje břicho a vlastně každou touhle pozicí stoje pracovat úplně v základu na tom svém těle, na tom svém břišku. Takže to by byla pozice ve stoje s hýbáním s rukama. A ukážeme si teda úplně základní pozici, která se dá cvičit takhle v lehu na zádech. Takže budeme používat ten zmiňovaný polštářek, nebo v našem případě ručník. Položím se na záda a úplně první bude jenom, že budeme mít položenou ruku na břiše. Jo, můžeme klidně obě dvě, no takhle ze stran. A první věc, hýbu jenom z pánví, jenom z lehonka. Žádný cíl nemáme, lehka si zhoupnu. Najdu nějaký střed, položím ruce na bříško a jenom vnímám, co se v něm děje. Po takovém krátkém cvičení můžeme zase zkusit, jestli se ten střed, ten rozestup nebo diastáza nějak změnila, jestli se to bříško třeba více drží, už jenom potom stojí. Můžu zvednout hlavu, zase sáhnout. Padá to dobře. Nikde teda nic není, nic se nezhoršilo. A ještě kde všude teda jakoby sahat na to břicho. Můžeme zkusit okolí pupíku, kdy u pupíku byste se nelekli, tak tam ten prostor je větší. Pupík sám o sobě je jizvou, takže tam moc jakoby nedloubat, tam ten prostor je, ale jdu pak od pupíku nahoru až tady po ten mečovitý výběžek po spodní část toho hrudníku. A jenom zkouším zlehka. Není cílem dloubat tou rukou co nejníž, aby nás to bolelo nebo bylo nepříjemné, ale dostaneme se třeba centimetr zhruba dovnitř. Takže tak, aby vás to nebolelo. No, to je ta základní věc. Můžu se občas zkontrolovat, jestli to cvičení má efekt, ale zase, ono to někdy trvá. Není to, že po cvičení hned nebo po týdnu se všechno spraví. A jak jsem zmiňovala, není to jenom o cvicích v lehu na zádech, které budou ve druhém videu, ale je to hlavně o tom, jak stojíme, protože jsme lidi a máme dvě nohy a po těch dvou nohách vlastně chodíme a stojíme. Takže za mě je důležitý pracovat i na tom základním stojí. Takže tohle je úkolem dnešního videa, aby jsme věděli, jak s diastázou pracovat, respektive jak ji odhalit nebo rozestup a potom, jak s ní v základu začít pracovat. A v dalším videu si ukážeme další cviky, už v lehu na zádech konkrétněji, jak cílit přímo na oblast bříška. Děkuji za zhlédnutí tohoto videa a uvidíme se u dalšího dílu. Hezký den!